Centrála, vozům 9, 12 a 14. Přesuňte se na Via del Oro, Via del Oro. Máme hlášení, že někdo ostřeluje ulici ze střechy. Zabiju vás! Nenávidím vás, slyšíte? Nenávidím! Tak pojďte! Pojďte, sejráci! Pojďte si pro mě! No tak! Dělejte vy, bílí svině! Pojďte! Tady jsem! Čekám na vás! Nachopu vám ty vaše mličný zadky! Pojďte si pro mě, sraby! Zabiju vás! Zabiju! A trhnu vám prdel! Už vás mám tak akorát nad hlavu, slyšíte? Jsem svobodný chlap! Jsem svobodný! Svobodný! Slyšíte? Pojďte! Pojďte si pro mě! Zabiju vás, hajzlové! Pojďte! Nemůžeme nic dělat. Zaútočit na něj je holá sebevražda. Budeme ho muset zastřelit. Určitě i jiné řešení. Chcete jít nahoru a dohadovat se s ním? Zkusím to ještě naposledy. Dejte mi pokoj! Dejte mi pokoj, slyšíte? Dobrá, dejte mi pokoj! Tady je kapitán Jefferson. Dej se teď, dokud máš ještě šanci. Nebuď hlupá, chlapče. Policie za chvilku zahájí palbu. Přece nechceš zemřít, že ne? Pojďte vy, hajzlové! Vyklidte prostor! Dostaňte ty lidi odsud! Strach, co? Jenom vystrčte hlavu! Pojďte! Dobře, nechám to tedy na vašich klidech, komisaři. Nesnáším vás, pojďte! Zabiju vás! Na co čekáte? Pojďte! Tak pojďte! No! Neměl by si sirku? Měl jsem ho na mužce, inspektore. Nechystá se utéct, tak kam ten spěch? Pojďte Dostaneš nový rozkaz. Ode mě. No tak Jdi se dělejte! projít. Co se děje? Kdo je ten muž? To by bylo dost dlouhé vysvětlování. TV3 uvádí Policajt drábem. Pojďte si pro mě! No tak! Nakopu ty vaše bílý zadky!
Vstávej. Dobrý? Hm? Dobrý. Dobrý. Když u tebe najdou tohle, zašijou tě na 10 let. Tak pojďme. Máš kliku, že jsi tak mizerný střelec. A že za tebou vylez takový blb jako já. Sakra, ty máš tvrdší ránu než Muhammad Ali. Raštil tě někdy Muhammad Ali? Ne. Tak co povídáš? To je první? Jo, první. Pojedeš s námi? Ne, myslím radši, že se projde. Cigarety. Kupte si americké a anglické cigarety bez cla. Jsou dovezené právě dnes ráno. A Sutino. Všechny zaručeně čerstvé, prosím. Radši zavři krám, jedou sem celníci. Oh. Dobře. Knoflíky na prodej, samé hezké knoflíky na prodej, jehly na prodej, jehly i nitě ve všech barvách duhy. Co třeba vy, seržante? Co takhle knoflíčky pro mladou paní? Kupte si cigarety, cigarety. Lupáči, můžu s tebou chvíli mluvit? Jsi ve svobodné zemi. Slyšel jsem o velký věci. Chystají se vykrást drahokamy z kostela Píry. Není to můj rajo. Měl bys to vědět. A když to neřeknu tobě, tak komu? Třeba faráři. Farář mi nezaplatí. Tak jo, řekni mi jména. Doslech jsem se to zrovna dneska ráno. Sehnat jména bude dost práce. Dobře, do toho a dej si bacha. Díky. Dobré ráno, pane. Novinky? Ne, inspektore, ne. Kaputo, dej mi cigaretu. Už zase? Už zase. 2 za hodinu. A co tvůj slib? Jsou to mý cigára, ne? Jo, ale řekl jsi mi, abych ti dal jen 2 za dopoledne. A nic víc. A musel jsem přísahat. Jo, dneska je výjimka. Ty chceš přestat, já se ti snažím pomoct. Přestanu zítra. Mimochodem, komisař říkal, že tě chce vidět, jak přijdeš. Hned, jak přijdeš. Čekal jsi, až budu tít cigaretu. Ne, jenom mě to vypadlo. Vstupte. Chtěl bych vám představit inspektora Ritza. Říkáme mu Chlupáč. Tohle je doktor Tabasi z Milána. Moc mě těší. Doktor Tabasi mě od zítřka nahradí. Chystám se do penze. Jo. Konečně přišel můj čas. Čeká to na každého. A zítra se probudím bez starostí. Komisař mi vyprávěl o tom americkém námořníkovi na střeše. Gratuluji vám. To bylo velmi působivé. Přesto jsem trochu zvědavý. Měl jste zbraň? Tohle je moje zbraň. Nejste moc opatrný. Osobně preferuji, když se moji muži mohou bránit. Já se dokážu dobře bránit i bez pistole. Jeho metody jsou neortodoxní. Zabírají a to je pro mě důležité. Možná nepoužívá zbraň, ale rozhodně umí používat to. Ano. Ano, také jsem slyšel. Naším úkolem je prosazovat zákony a ne brutální sílu. Je správné nosit zbraň. Ale doufám, že věříte v zákony, i když nenosíte zbraň. Ale ne vždycky. Zvlášť, když jste ve městě, jako je Neapol, kde je daleko lehčí trochu přivřít oči.
Proboha, co se Dobrá, děje? dobrá, Šílenci uhněte se mi. zabil. Nevím. Dobře, tak dost. Tohle je hračka pro děti a ne pro muže. Nedovolil si se. Vypadni odsud. Inspektore, nic nerozbíjejte, chcete mě zrujnovat? Buď tichá. Tak o co jde? Pereš se s kojencema? Jsi tady v okolí významný člověk. Inspektore, víte, že mám míru milovnou povahu, ale naštvu se, když mě schválně někdo podvádí. Chci vědět, kdo to zaplatí. Vydržte. Nikomu se nic nestalo, jak vidím. Když je zatknu, znamená to spoustu papírování a právník je do rána vytáhne ven. Tak co, kdybychom na to zapomněli? Dvouprsták zaplatí škodu. Souhlasíš? Dobře, tak hezky ven. No tak, vypadněte, vypadněte. Kam ten svět spěje, když se dějou takovéhle věci? Pár nedorostlých rošťáků si troufne na muže, který je kápou v mafii. Snad nějaká revoluce. Ne. Něco mumlá, mami, radši si pospěš. Už jdu. Tady to máme. Dobré, jak to jde? Vypadáte nějak sklesle. Dobré, inspektore, to víte, jako vždycky. Do ložnice. No tak rychle. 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 Hej, proč je zamčeno? Co to znamená? Čekáte zloděje? Jdeš pozdě. Špagety vystydly. Jdu pozdě? Nepřišel jsem včas už 10 let. Když jsi si mě brala za strávníka, říkal jsem, že to tak bude. Těžký den? Jako vždy. Ale možná, že ty si hlídáš figuru, Mario, ale pro mě už je pozdě. Jsem ve vývinu. Stačí? Pro začátek. Tak co, Precku, co jsi dneska dělal? Dělal samé lotroviny jako vždycky. Co čekáš, když kluk nemá tátu? Proč neřekneš matce, aby si mě vzala? Rico, víš, koho jsem dneska potkal? Králíka Gennarína. Říkal, že tě mám pozdravovat. Vsadím se, že ti mezi tím ukrad kolo. Krade, protože nemůže sehnat práci. Co má ten chudák dělat? Musí se starat o rodinu. Křivdíš mu. Chceš tvrdit, že chlap musí krást, aby uživil rodinu? Buongiorno, signora. Buongiorno, inspektore. Buongiorno, co je? Asi před hodinou jsme dostali tip, že někdo viděl podezřelého. Malá ryba, drobný zlodějíček, ale procházíme v téhle oblasti všechny byty. Pojďte dál a rozhleděte se. To není nutné. Omlouvám se, že jsme vás rušili. Buongiorno. Buongiorno. Signora. Gennarino. Zdravíčko, inspektore. Nádhera, pojď dál. Žena vás zdraví. O co se vy tři snažíte? Zničit mi kariéru? Oni ho chtějí zatknout. Šel by do vězení. Tam taky patří, za mříže. Kde to bydlíme? Ve Skrýči? Jsem policajt, nebo jste zapomněli?
Inspektor. A policisté kriminálníky zavírají. Tak si to pamatujte. Přestaň být takový svatoušek. Děláš, jako by to byl nějaký masový vrah. Proč mu nenasadíš pouta a neodvlečeš ho do vězení? To by ti udělalo radost. A kdyby mě poslali za mříže místo něj, udělá to radost tobě. A na co čekáš ty? Na přídavek? Ne, jen když zbyde. Nemusíš se ostýchat, seš mezi přáteli. Posaď se a vychutnej to. A jak jde řemeslo? Hrozně. Dnes jsem ukradl 2 pneumatiky. Vzorek byl úplně světlej. A vůbec v nich nebyly duše. Jako zloděj nestojíš za nic, Gennarino. Uvažoval jsi někdy o lekcích od profesionála? Nemůžu nic dělat, když tu není co To je přijít. špagety, jdi na policii a řekni jim, kdo jsi. Ale kdo nakrmí moje děti a ženu? Mimochodem, proč jste mě neudal? Za prvé, protože jsem nevěděl, že tu jsi. A za druhé, když se přiznáš, budeš za týden venku. Když se neudám, nepůjdu do vězení vůbec. Ale udělám to. Hned, jak si vypiju kávu. Představte si, kolik jsem vám ušetřil za žiletky. Ne, prosím, nechte mě být. Nedělejte to. No tak, drž je pořádně. No tak drž ty děvko. Tak jo, chceš mi něco říct? Ne, neviděla jsem nikomu do tváře. Jděte pryč, chci spát. Inspektore, nechcete společnost? Možná jindy, až nebudu mít tolik práce. Ty víš, proč jsem tu karamelu. Nemám vám co říct. Byla jsi v nemocnici, viděla jsi, co udělali. Není to nic hezkýho. Řekni mi, kdo tu včera byl. Bojím se, že skončím stejně. To ne, řekni mi, kdo to byl. Před měsícem šlo všechno normálně. Teď nás nutí dělat různé věci. Například, řekni mi to. Možná vám pomůžu. Bojím se, mýmu chlapci jsou 4. Musím na něj myslet. A možná, že jednoho dne skončí jeho matka stejně jako Marta. Byl to chlap, který mu říkají baron. Zdá se, že je trochu velká. Ne, na mou duši naprosto skvělá. Můžeme teď zkusit tu modrou? Ta vás uchvátí. Prosím, barone. Tak. Není moc tmavá. Milovníkům sluší půlnoční moc. Vážně? Co ty na to, Johnny? Jo, je skvělá. Půlnoční modrá je pro milence. Všimněte si, jak zeštihluje. Sluší mi, že jo? Podívejte se do zrcadla. To nikdy nelže. Tak co říkáte? Vidíte tu nádheru? Je dobrá, šefe. Kolik jich mám vzít? Kolik si budete přát, barone? Tak tucet těchle a 3 tucty těch lněných. Co říkáte? To by mělo stačit, ne? Pro začátek. Jak si přejete? A co moje pleť? Nemyslíte, že je trochu moc tmavá? Je naprosto skvělá.
Dobře. Teď po té dřině se pojďme pobavit. Inspektor, dejte si s námi drink. Nalij sklenku panu inspektorovi. Nemám řízen, chci s tebou mluvit venku. Venku? Co by tomu řekli mý hosté? Promluvíme se zítra. Promluvme si teď. Dobře, když to nepočká. To je lepší. Předpokládám, že mi řekneš, proč si pořezal Martu. Tu prostitutku? Jo. Děláte si legraci. Vypadám, že vtipkuju. Inspektore, kdo o mě tak něco hrozného mohl říct? Ale ať mě obviní z očí do očí. Buď to vyřídíme tady, nebo strávíš noc za katrem. To mě radši vemte do vězení a udělejte ze sebe zase blázna. Máš pravdu. Člověk, který tě obvinil, by to tváří tvář tobě ze strachu. Přesně. Není žádný důkaz. Tvůj právník navštíví soudce a dostane tě do hodiny ven. A já bych přišel s omluvou. A já nechci, abyste vypadal jako blbec, inspektore. Co kdybychom dělali, že na to zapomeneme? Viděl jste už můj nový vůz? Umřel ti bohatý příbuznej? Měl jsi holej zadek. Nakolik tě tahle nádhera přišla? No, ne tak moc. 14 milionů lir, tedy plus příslušenství. A tohle je asi příslušenství. Stálo to Mailand. Mizerná práce, rozpadá se v ruce. A tohle je příslušenství? Hele, ale no tak ztrácím trpělivost. Máš speciální tonovaný sklad, co? Dobrá, tak to stačí. I když jste větší. To neznamená, že se vás bojím. A protože jsem větší, by to nebyl fair boy. Poslal jsi 3 poskoky na holku, která byla pěkně malá. Co je to? Složka. Chci celý fascikl, hněte sebou. Chtěl jste mě vidět? Ano, chtěl. Pojďte, sedněte si.
Je čas si promluvit. Dobře. Pátráte, vyšetřujete, zatýkáte. Ale nepíšete hlášení. Jsem za tohle oddělení zodpovědný, víte o tom? Komisaři, prostě tak pracuju. Nevím, jak se píšou hlášení. Nejsem spisovatel, ale policajt. Mám kontakty a vím, jak je využít. Komisaři, Neapol je jiná než Miláno. A pobřeží je ještě odlišnější. Používám vlastní metody, ale ty fungují. Jsou trochu netradiční, no a? Neměli jsme tu už víc než 4 roku vraždu. Nelíbí se vám, že používám svoje pěsti, dobrá, ale zavírá to. Je to jediná řeč, které někteří lidé rozumějí. Zkoušel jste někdy s lidmi komunikovat? Vždycky se jim daří docela dobře mi porozumět i bez toho. Já si na vás posvítím, Rico. Ano, co je? Komisaři, došlo k přestřelce. Na Molu 21. Nějaký Carmelo Sabatini. Leží v nemocnici. Nemáme tu vraždy, že, Rico? Říkal v nemocnici, ne v Marnici. Ale já vím, kdo zatím je. Dvouprsťák a Sabatini měli tuhle menší roztržku. Kdo je k sakru dvouprsťák? Jeho pravé jméno je Perkupko, mafián. Zjistím, co se... Ne. 2 muže a policejní auto. Pojedeme ho sebrat. To není tak lehký. Nechte to na mě, ono vás nezná. Co člověk potřebuje k začení mafiána? Oficiální seznámení? Udělejte si to po svém. Bydlí na Piazza Virgini, číslo 12, 2. patro. Tedy co chcete, náš nový komisař? Naučil se číst myšlenky? Ne. Tak jak to víš? No vypadá to, že ví. Aha. Rádia. Zapalovače. Rádia. Scarafone volá Gelsomina. Ozvi se. Tady Gelsomino. Poplach, předej hlášku. Policejní auto v oblasti. Opakuji, policejní auto v oblasti. Rudý kód. Modrá slepice ztratila svůj košík vajec! Modrá slepice ztratila svůj košík vajec! Čínské polní kvítí na jaře! Čínské polní kvítí na jaře! Výborně, pokračujte. Komisaři, tudy! Dobře. Aha. Rico, zalarmujte všechny jednotky. Váš přítel odjel z města. Nic takového se nestane, dávám ti na to slovo. Hlavně jsem co nejrychleji přijď. Platí? Jo, naschle, ahoj. Co bylo tohle? No, to byl dvouprsťák, bude tu hned. Zařídil jsem pár věcí. Cože jste? Vysvětlete to. Snažil jsem se, než jste odjel, ale neposlouchal jste mě. Je to důležitý muž, nemůže to zabásnout jako zloděj kuřat. A co musíme udělat, abychom ho mohli vyslýchat? Nic, je na cestě. Chlupáči, dovol na slovíčko. Je to důležitý? Parky zboží. První komerční banka. Loupačka. Dneska odpoledne. No dobře, tu máš, mám práci. Přeju dobrý den. Rico, já nechci být zvědavý, ale kdo to byl? A co to o té loupeži? No, to nic není, vymýšlí si spoustu povídaček. A vy mu přesto platíte? Jo, je to přítel. Přítel? Nosí nám štěstí, bereme ho. Rico, tohle je policie, ne domov pro... Co se děje? Našel jsem je na schodech, komisaři. Slyšel jsem, že patří vám. Tady je máte. Štěstí.
Pronto. Jo, vydržte. Tvůj právník. Ahoj. Jak to jde? Aha. Je teď tam. Nám nemůže uškodit, nemůže. Tak jo, zastřelil ho? Jak se mě na tohle vůbec můžete zeptat, inspektore? Já nikoho nezastřelil. Dobře. O co šlo tenkrát té šarvátce? Měl byste se zeptat jich a ne mě. Ale ty tady sedíš a oni ne, tak je to. A vyjasníme si něco. Vycházeli jsme spolu, ty na svý straně barikády, já na svý. Pokud chceš, aby tohle příměří pokračovalo... Když jste mi zachránil život, já nezapomínám. Jsem čestný muž, inspektore. Zapomínám. Je baron taky čestný muž? Je to druhozadý zloděj slepic. Jo? Tak jak to, že se vozí v Lamborghini a nosí diamant velký jako skála? A jeho holky poslouchají na slovo, aby jednu neschytali. A když jde po tobě, nešpiní si ruce, jednoduše pošle svý hochy. Myslíš, že jsem v té putice ty lumpy nepoznal? A co ty uděláš, velký mafián? Místo, aby si šel po baronovi, zastřelíš to mládě. Nevím, co vás vlastně zajímá a co se... No, dobře. Tak ať je tedy potvůj. Ale nemysli si, že nevidím, co se v tomhle městě děje. Pohybuje se tady kolem spousta peněz. A to většinou znamená jediný. Drogy. Baron nechal pořezat tvář té holky, protože nechtěla spát drogy do svých klientů. Slyšíš? O tom nic nevím, inspektore. Já mám ruce čisté. Jo, nikdo tě neobvinuje. Ale to neznamená, že na tebe nedohlídnu. Kaputo, sepiš zprávu o propuštění podezřelého. Naschle. Ale co když ho bude chtít Kaputo, vyslechnout? na dohadování je tady moc horko. Dělej, co říkám a dej mi jedno cigáro. Jdi a opatruj se. Tahle táta už je ze zítřka. Tamhle je. Zítra bude na vaše doporučení zpátky na své lodi. Dočasné pominutí smyslu vyvolané úžehem. Můžu s ním chvíli mluvit? Joe. Hej! Tak jak to jde? V pohodě, inspektore, a vy? Právě mi řekli, že zítra jsi volný. To si nečekal, že ti to námořníci nechají projít bez soudu. To teda ne, brácho. A cítím zatím jednoho tlustého italského poldu. Hej, No jo, já vím, jak jsi to myslel. Poslyš, chci o tebe službičku. Malou laskavost. Pamatuješ na tu bílou válku? Můžeš mi věřit. Kde jsi ji vzal? Na palubě? Ale já nebyl jediný. Každý si to pořídil. Nechci po tobě jména. Vím, že nechceš uškodit svým kámošům, ale kde jsi to dostal? Jo, o tom ale moc nevím. Totiž vždycky se to dá sehnat. Když přijedeš do Neapole, je to ta nejsnažší věc. Lidi, od kterých to kupujete, jsou Italové? Ne, Američani. A zboží je jiný, než k dostání ve státech. Ale když o tom přemýšlím, byl tam jeden Amerikán, nebo to byl Talián, co žil ve státech. To je tvůj člověk. Znáš jeho jméno? Zapomněl jsem. Počkej. Ferramenti. Tom Ferramenti? Jo, to je ono, Tom Ferramenti. Tady máš. Vem si. Díky. Co? Jo, Tome, tohle je vážně svinstvo. Hele, koukni na všechno tohle ilegální harampádí. A předpokládám, že si uvědomuješ, jak mě mrzí, že tě budu muset zatknout. A protože jsi americký občan, mohli by tě deportovat. Inspektore! Řeknu vám, co budete chtít.
Ale prosím, mohl byste dát pryč Mou nohu myslíš? Je to takhle náramně pohodlný. Kdo dodává drogy, které přicházejí do Neapole? Američani nebo? Ne, nejsou to Američani. Chápu. Odkud teda jsou to? Z Marseille. No jdeš si dobře, pokračuj. Policie v Marseille jim šlapala na paty. A proč se rozhodli přejít sem? No tak Tome, usměj se. Jsme staří přátelé. Upřesni mi trochu, proč přišli sem. Připadá mi to moc zajímavé. Totiž... Co to má znamenat? Nevidíš, že mám práci? Připomeň mi, kde jsme to byli. Předpokládám, že si tu ti hoši z Marseille našli někoho, kdo jim tu vede obchody. Ty mi asi nerozumíš. Tom je můj přítel. Mou upřímnou soustrast. Hej, dej bacha! Raději zavolám policii. Ale už je tu chlupáč. Jo, to je právě ten důvod. Tome, nechoď pryč, tak hezky jsme si povídali. Právě se mi chystal vylíčit všechno od začátku. Řekni, kdo to dováží. Kdo to ve městě distribuuje. Začni kdekoliv chceš. Vyklop mi o téhle záležitosti všechno. Nešetři mě. Nemám co říct. Chcete, abych si vymýšlel? Tak mě ví, chlupáči. Řekl jsem to vím. Tome, ty se nesnažíš. Jak by se ti líbilo, kdybych šel za Maconem a řeknu, že jeho 2 chlapci sedí díky hlášce, kterou si vydal ty? No? Jo. Dobře. Přiváží to lodí do Margelíny. Kam v Margelíně? Restaurace Carminello u moře. Kdo to dodává, Tome? A kdo přebírá? Přísahám, inspektore, to nevím. Zkus si vzpomenout, Tome. Zkus použít tuhle věc na krk. Přemýšlej pořádně, třeba se ti paměť vrátí. A nebo svých jako. Čau, barone. Museli vědět, že přijede. Koukni na ní. Přímo ze sítě. Nádhera. Osmažíme. Ugrilujeme. Čau. Zastav! Co je, jste blázen?
Zastavilo se mi srdce, když jsem vás uviděl. Tohle je pohotovost, Co jde je? o policejní zásah. A co do mě strkáte? Tohle jsem neviděl. To je neslýchané. Policejní brutalita. A jak mám vědět, že jste opravdu policista? Nic jste mi neukázal. Co máte na mysli? No tak to je vrchol. Prosím, zpomalte. Vždyť se vybouráme. Zničíte mé nádherné auto. Co to děláte? Jak se odvažujete zahazovat můj soukromý majetek? Mrkněte nebo poletíte oknem taky. Tohle už nebudu snášet. Zabijete nás oba. Nechte mě vystoupit, než netrefí šlák. Nechte si to auto, jen mě nechte vystoupit. Snažte si odbít svůj infarkt potichu. Proboha. To jste vy. Jo, překvapení, vystup si z auta. Jsi závodník, co? Otoč se, tak. Kde je zboží? Kam jsi ho dal? Co myslíte, to je nějaká hra, Tohle se inspektore? dostalo samo, co? Zřejmě nehoda. Já ti dám nehodu, ty den grázle. Trochu si popovídáme, barone. Pokud ti to nevadí, jdeme na komisařství. Posaď se, udělej si pohodlí. Teď si popovídáme trochu o drogách. O jaké drogy jde, inspektore? Ty, pro které jsi přijel do restaurace a vyhodil z auta, než jsem tě dojel. Už víš? Co bych dělal s drogama? To chci právě slyšet. Inspektore, obviníte mě z pořezání prostitutky. A teď drogy. Vy jste si na mě zasedl. Co kdyby si mi ulehčil práci? Nechtěl bych se rozčilovat. Nemám vám co říct. Tak dobře, uděláme to po mém. Chci vědět, kdo ti to dává. Chci vědět, kdo zatím je a kdo to organizuje. A pokud nechceš skočit s hlavou v koši. To je důkaz, co jste žádal, komisaři. Dobře. Co se tu děje? Já vyslýchám podezřelého. Zdravíčko. Vidím, že se znáte. Zastupuje tu signora Scarána. Zastupujete barona? Vždycky jste byl poctivý muž. Začal jste najednou pracovat pro mafii? Víte, co to je urážka na cti? Rico, v zájmu svého klienta sepsal na vás senior de Ribis formální stížnost. Píše se v ní, že jste vystavil signora Scarána opakovanému násilí. To znamená interní vyšetřování. Že tenhle gentleman nařídil, aby mladé ženě pořezali tvář, tam zřejmě není.
Komisaři, nemůžeme dovolit, aby tohle pokračovalo. Pokud má důkazy, ať je předloží. Chcete sepsat další stížnost? Pokud ne, můžete oba odejít. Dám vám vědět, jak pokračuje vyšetřování. Díky, komisaři. Ještě poslední věc. Pochopte, že jsem mohl ihned předat tuto stížnost přímo soudním orgánům. Jen kvůli vám jsem zvolil toto řešení. Doufám, že váš klient nám bude k dispozici. Samozřejmě. Pojďme. Inspektore? Určitě jste na sebe pyšný. Ne tak zase jako vy. Než jste ho pustil, chystal se mi všechno vyklopit. Ano, pod výhruškou násilí. Tak takové metody já neschvaluji. A já kašlu na to, co schvalujete nebo ne. Příště, až ho sem přivedu, vyplivne mi tady svý smradlavý vnitřnosti. A aby se odsud dostal, bude potřebovat funebráka. Pro vás už žádné příště nebude, Rizzo. Chci váš průkaz. Suspenduji vás z aktivní služby. Dejte mi zbraň. Používám pěsti, pamatujete? Máte velké štěstí, budu vás jenom suspendovat. Chlupáči! Jdi k čertu, nemám čas. Mazej! Promiň, že jsem křičel Pepín. Mám blbej den, za to nemůžu. Díky, chlupáči. Neber si to tak. O co jde? Přivedl se vám syna ze školy. Nemám ponětí, o co jde. Salvatore, co je ti? Řekni, co se děje? Učitel mi řekl, že omdlel přímo uprostřed hodiny. Rizzo, pomoz mi! Co se děje? Já nevím, koukni, jak je bledý. Vezmu ho dovnitř. Uklidni se, Proboha, Mario, co si myslíš, že mu je? Mám zavolat pro sanitku? Pro boha. Můj malej chlapeček. Co budem dělat? Myslíš, že je to slepé střevo? No, slepé střevo určitě ne. Tak co mu tedy je? Je mu tohle, Mario. Kéž by to bylo slepé střevo. Dejte mi to. No tak, dělej, rychle, dejte mi to všichni. A rychle padejte odsud. Ve velkém se drogy ještě v Neapoli neprodávaly. Vy to víte, Rizzo. Dokonce líp než já. A to je důvod k tomu, aby začala operace. Je to panenské území, komisaři. Když je nevyženeme hned, stane se z města peklo. Nemusím vám vysvětlovat, co se stane, když dojde na drogy. Viděl jste někdy válku gangů, krev na ulicích? To tu nechceme. A nevadí mi, že se budou zabíjet navzájem. Ale už to svinstvo dostali do škol. Hned na to nasadím nějaké lidi. Díky, že jste přišel. Nic víc, to je všechno, co řeknete? Ne, to ne. Je tu ještě jedna věc. Kdyby vás náhodou napadlo jednat samostatně, zapomeňte na to. Jste suspendován, Rizzo. Je to jasné?
Ne, nakreslete mi to. Kde je 24? Na konci chodby, pan. Díky. Neotáčejte se. Sedněte si. Nedaří se vám podle očekávání. Zklamal jste nás, signore Scarano. Vždyť jsem neměl. Říkal jsem neotáčet. Už je to 3 měsíce a stále nevidíme žádné výsledky. Máte snad dojem, že jsme vám poskytli ochranu a peníze jen, abyste si žil jako král? Počkejte chvíli. Vy myslíte, že je lehké dostat zboží na ulici? Mluvíte, jako by to byla hračka. Školy jsou nadějný trh, ne? A vy jste řekl, abych jim to dal zadarmo. To ano, ale abyste je zaujal. A teď, když se to stalo, začnete jim to prodávat. Zjistíte, že mladí lidé jsou za naše zboží ochotni zaplatit překvapivé částky. A o peníze tady jde především, ne? Vím, že mají peníze, vím to. Nedělám zázraky, chcete výsledky přes noc. Musíte mi dát trochu víc času. Čas je přepich, který si už nemůžete dovolit, signore Scarano. Radím vám, abyste udělal zázrak a rychle. Jak si představujete? Děkuji. A co pokoj 46? Už je uklizený, můžete ho připsat na seznam. Rád vás vidím, inspektore. Právě odtud vyšel muž, hnědý oblek v kníře, za kým přišel. Před minutou odjel červeném Lamborghini. Šel do pokoje 24. 24, zkontrolujte to. 24 okamžik. Na tom pokoji není nikdo zapsán. Klíč je zde. Chcete ho? Zavedu vás. Není třeba. Jak to, že tam někdo byl? Jsi si jistý, že jsi... Potkal mě a ptal se, kde Možná to zas je. přeslechl. Pamatuju si to. Tak mě tu máte. Jsem moc rád. Posadíme se tamhle. Co budete pít? Já nepiju. No. Byl jste suspendován. To mě moc mrzí. Musím přiznat, že já a můj klient jsme nepředpokládali, že naše stížnost bude mít takové důsledky. O tom jste chtěl mluvit? Částečně. Naskýtá se tady možnost uzavřít vzájemnou dohodu. Jakou dohodu máte na mysli? Ne. Co kdyby můj klient stáhl svou stížnost? Jde jen o to navštívit tu správnou osobu a promluvit s ní. Jen o to? Slovíčko na pravém místě a jste ve službě, než řeknete švec. Je to taky jednoduchý? Nebyl byste první. A co musím udělat na oplátku? Naprosto nic. Myslíte to doslova? Ano, přesně, inspektore. Máte bystrý mozek. Chápete rychle. Můžu se vás zeptat na maličkost? Máte opravdu policii v kapse?
Řekněme to takhle. Mohu vám říkat chlupáči? Politici řeknou skoč. A policie poslechne. Říkám to srozumitelně? Ano, velmi. To jsem rád. Tak dohodneme se? Udělal jste mi nabídku, která se dá těžko odmítnout. A budete o tom mluvit s baronem? Ano, ale baron bude souhlasit. Nemějte obavy. Jenom mě napadlo, jestli byste mu nepředal vzkaz. Když si ho zapamatuji? Nic to není, s tím nebudete mít potíže. Říďte, že mu chlupáš na kope zadek. Ještě jsme si nikdy nepromluvili jako chlapi, že ne? Je na čase to udělat. Velmi jsem se v tobě zklamal. Vždycky ti dám peníze, když mi řekneš. Vím, proč jsi mě nepožádal. Ale chci slyšet ten důvod od tebe. Zůstane to mezi námi, protože kdyby se to dozvěděla máma, dostala by záchvat. Ale proč si to vlastně vzal? Nerozkazuj mi, nejsi můj táta. Já nejsem tvůj táta, že jo? Rafaeli, myslím, že někdo klepal, já jsem jen v pyžamu. Rico, omlouvám se. Baron tě pozdravuje. Jo, má starosti o tvoje zdraví. Bojí se, že bys mohl mít nehodu. Víš, jaký je. Nikdy nevíš, nějaký typky tady nenosíš. Rozuměl jsi tomu? Co, chlupáči? Dej bacha! Jo nebo ne, chlupáči? Co říkáš? Pochopil jsi nás? Rico, přišel jsem ti pomoct. Co jsi mi přišel? Pomoct. No tak to ocením. Zbláznili jsme se snad. Možná jsme přišli o rozum. Jak jsme se nechali přemluvit k téhle schůzce. Odkdy sympatizujeme s policejními důstojníky. A to už nemluvím o nějaký spolupráci. Jo, v tomhle má pravdu. Dobře, Jo. poslouchejte mě. Nechci od vás pomoct. Ale zamyslete se nad mou nabídkou, ze které vytěžíme všichni.
Nebo si myslíte, že jsme tu na společenské návštěvě? To neměla být urážka, inspektore, nic osobního. Dobře, v pořádku. Každý z vás tady stojí na špatné straně zákona, ale nikdo nikdy neprodával drogy, je to tak? To je pravda. Správně. Každý z vás měl slušně zavedený obchod, dokud se to neroztáhli ti pánové z Marseille. Teď vaše obchody začínají upadat. Slyšel jsem, že jste po tyčkách s Francouzi přišli o los lidí. Stáhnou se nám sem pobudové z Afriky, Ameriky a celé Evropy. Jaké opatření si myslíte, že přijme vláda? Povolají sem k nám Interpol. A garantuji vám, že tu chvíli má každý z vás po živnosti. Co pokud vás tohle vůbec nenapadlo? Nevím. Neobtěžujte se a nepokoušejte se s Francouzi domluvit. Oni vás nepotřebují. Dobře, nevadí, o moji kůži nejde. Počkejte. Promluvme si dřív, než se rozhodneme. Za prvé tady chlupáč už není Polda, byl suspendován. A za druhé, všechno, co řekl, je pravda a my to dobře víme. A za třetí je to čestný chlap. Já to vím a vy taky. Ano? Dřív nebo později musíme s tímhle problémem nějak naložit. Naše problémy musíme vyřešit teď. Možná máte pravdu. Půjdeme do toho. Ale děláme to jenom proto, že je to v souladu s našimi zájmy. Ne z nějaké sympatie k zákonům. Protože je pravda, že už od dětství se mi při pohledu na Poldu zvedá žaludek. Bez urážky, nic osobního? Jistě, bez urážky. Neříkal jsem ti, že na tuhle práci budeme potřebovat pořádný auto?
tohle zboží vyrábí, nebo ti rozmáčknu hlavu. Ne, vem si to. Všechno rozbít! Až dosud nám všechno výborně vycházelo. Celou jejich operaci jsme slušně narušili. Vaši lidi jsou opravdu schopní. Počkej, tam pořádku, nemůžeš. no ne. Co se děje? Doma se po tobě scháněli dva páni. Říkali, že s tebou chce mluvit baron. Díky, Salvatore, jdi domů. Pánové? Možná, že to pochopil. Myslíš? Brzy uvidíme. Mějte se. Kam jdete? K baronovi. Klupáči, Jak to, že každý ví, kde jsem, když je to tajemství? Co mi neseš? půjdeme stranou. Takže dobře. Na cestě je velká zásilka. Čeho? Drog. Za $2 miliony. Jo, kdy? Zítra. Na lodi. S tuňáky. Tuňáky? Kde jsi to slyšel? Mám jednu zásadu, inspektore. Důležité je, co mám, ne odkud to mám. Pepino, jsem Švorc, přijď zítra. Jistě, nemusím jíst dneska, můžu počkat do zítřka. Prý ses po mně schánil.
Pravděpodobně neprodával tolik, kolik si představovali, anebo nebyl baron dost poslušný. Hrají na život a na smrt. Jo, ať už šlo o cokoliv, měl jsem v tom figurovat. Snažili se mě dostat spolu s ním. Byl to dobrý plán. Nejdřív mu vpálili kulku do hlavy, nalákali mě tam a pak zavolali policii. Zavřeli by mě za vraždu a měli by mě z krku. Kam pojedeme teď? Nepojedeme nikam. Teď musím něco zařídit. Zajdu za komisařem, ať taky něco dělá. Komisař? A to je moudré? Ví, že jsem ve styku s baronem tak jako tak. Když za ním zajdu teď, můžem si to vyjasnit. Tady vystupuji. Snad to vyjde. A kdyby něco, tak víš, kde mě najít. Pořád. Chceš cigaretu? Máš mě snad zatknout, Caputo? Ne, komisař tě chce. V poslední době se dějí podivné věci a zdá se, že všechny se udály ve vaší sféře vlivu. Zaznamenali jsme nárůst násilné činnosti doslova přes noc. A já mám pocit, že vy jste v tom až po uši. Pokud si vzpomínáte, říkal jsem vám, co přijde. A jen proto, že se ukázalo, že jsem měl pravdu, neobvinujte z toho Ale mě. já vás obvinuji, Rico. A jak to říkal Deribis? Můžete to dokázat? Ujasněme si něco. Jste stále členem tohoto oddělení, i když jste byl suspendován. Máte odpovědnost vůči veřejnosti. Jste mi povinován dát každou informaci, kterou máte. Jo, ale já žádnou nemám. Vy mi odpovíte nebo neodejdete. Například chci vědět, jak jste se zapletl se Skaránem. Důkazy nasvědčují, že jste ho zavraždil vy, Rico. Ještě jsem neskončil. Komisaři, v Marželíně došlo k vraždě. Malý Pepino, ten hrbáč. Pojďte. Kdo našel tělo? Objevil ho jeden rybář. Smrt způsobila kulka velkého kalibru, která šikmo prošla srdcem. Ale na nic jsme nesahali. Ale než přijela policie, bylo tu hodně rybářů. Co říkal koroner? Ještě tu nebyl. Proč ne? Je na cestě, pane. To je úžasné. Víte, co to znamená v Neapoli, když někoho zastřelí a nacpou mu roubík do pusy? Jakože moc mluvil. Správně. Jo, to jsem si zvládnul domyslet sám, poručíku. Předpokládám, že už jste se všech v okolí zeptali, zda včera slyšeli střelbu. Ne, pane, ale podle mého názoru... Nezajímá mě váš názor. Ne, nemíří sem žádná loď s nákladem tuňáku a nemyslím jenom velké lodě. Myslím všechno, co pluje. Evidujeme tu všechno. Jachty, rybářské čluny, sportovní. Dřív bylo všechno úplně jinak. Inspektore. Pepino, byl to další z tvých nesmyslů. Mluvíte s rackama. Dejte mi pokoj! Tunis, ten prcek to poplet, bylo to jméno lodi!
Chodí sem sami cvaci. Zástupce inspektora Caputo. Haló? Haló? Kdo je to? Tak se mi bře, jak víš. Strčte telefon. A víš, co oni na to? Hele, to mě podrž, brácho, právě jsem se vrátil. Máš se? Díky, jde to. Hele, inspektore, chci ti ještě jednou poděkovat za to, co jsi pro mě udělal. To je můj přítel. Je. Máš chvilku, Joe? Jasně, co kdybys s náma zašel na drink? Ne, já nepiju, dneska jste mými hosty. Na mojí jachtě. Proč ne? Poslyš. Joe, není to úplně moje loď. Jenom chci na palubu, trochu se porozhlídnout. Chápeš, mohlo by to jít na trochu toho... Jo, dobře, to zvládnem. Možná, že prcek by měl zůstat doma. A ne, žádnej strach. Uvidíš. Dobře, trochu jsme přebrali. Jasný. Víš, kde to zboží je? Začneme pod palubí. Rychle, jsou dole ve skladu!
O ne, zase za musí, ne. Ne, já radši sám. Joe! Podívej na to. To bych nedělal. Přišel jsem jenom pro právnickou radu. Poslední dobou je to nebezpečnou. Ta rada, o kterou jde. Chápete, že jsem vázaný etikou. Nesmím být v konfliktu s mými ostatními případy. Bez obav. Nejde o mě, pane Ribisi. Jde o přítele. Spáchal snad zločin? Ano a ne. Přivlastnil si zásilku drog. Zásilku, která mu nepatřila. Pak má problém. Ale řekl bych, že nejrozumnější by bylo, aby tu zásilku vrátil. Pravým vlastníkům. Je možné, že se dočká i odměny. To zní jako dobrá rada. Věděl byste, kdo ti vlastníci jsou? Kancelář jako ta moje je jako přístav. A znáte přece přístavy. Dříve nebo později tam loď zakotví. Když by připlula ta pravá loď. Co kdybyste mi sjednal schůzku s jejím kapitánem? Zrovna jsem tě hledal. Co kdybychom si sedli? Slyšel jsem, že se zbavil dole v přístavu.
Pracovali jsme spolu a ty se ani nezeptáš na můj názor. Moji lidé se zlobí. Ale důležitá je jedna věc. Za tímhle jsme šli. Už se nemusíš starat. Vzal jsem celou odpovědnost na sebe, je to teď můj problém. A budu z toho mít i zábavu. Co jsi, přerostlý dítě? Jakou zábavu? Pamatuješ se na Pepína? Budu se dívat, jak se tomu hajzlovi, co ho zabil, stane to samý. Tohle pro mě bude zábava, Tony. Bavíme se o drogách. Uniká mi spojitost. Je to jednoduchý. Ten, kdo chce ty drogy, zabil i Pepína. A Francouzi budou na toho, kdo přišel o drogy za 2 miliony, dost nabroušení. A ty snad víš, kdo to je? Jsi to ty, Tony. Já a ty překupníci, já? Jak jsi přišel na něco tak směšnýho? Ten malej hrbáč. Pepino. Ale když dorazila policie, byl mrtvej. Co je? Zjevil se ti ve snu? Neviděl jsi ho tak jako já. Měl prsty složený. Takhle. Řekli mi, kdo ho zabil. Dal mi svou poslední informaci. Bravo. Bravo, inspektore Chlupáči. To je výborný. Lituju jen jedné věci. Že jsem nedokázal přijít na to, že místo po baronovi si převzal ty. Ten hrbáč mohl být naživu. Chtěl jsi žít jako baron, co? Taky skončíš stejně jako on. Chceš mě zabít? To chceš. Proč bych si s tebou měl špinit ruce? Ti z Marseille to zařídí. Já si jen počkám. Třeba nepočkám já. Tak jo, střílej. Zahodíš svoji poslední šanci, jak se z toho dostat. Vím, kde to zboží je. Potřebuješ, abych dejchal, jinak si v průšvihu. Jsem tvoje naděje, ale živej. Ne mrtvej. Máš pravdu. Ale můžu ti pěkně znepříjemnit život. Dokud nepromluvíš. To je jako ve filmu. Berte je. Promiňte, někdy příště, inspektore. Teď jsem tu pro tebe. Kdokoliv. Bez povolení vyrábí, zpracovává, extrahuje, kupuje, prodává, distribuuje, dá z jakéhokoliv důvodu. Získává pro jiné, připravuje, dováží, vyváží, skladuje a tak dále, nebo nelegálně přechovává jakoukoliv látku omamnou či psychotropní nebo podobné povahy. Rico, můžete dostat něco od 7 do 15 let. A je toho víc. Musíte mi vysvětlit 2 vraždy. Našel jsem očitého svědka, který ze Skaránova domu viděl odcházet velkého tlustého muže. To na vás přesně padne, Rico. A mám svou vlastní teorii o tom malém donašeči. Přišel za vámi s informacemi o dodávce drog do přístavu. Ale pak se chtěl rozdělit o zisk na půl. Tak je to, Rico. A proto jste se ho zbavil. Komisaři, aspoň, že máte teorii. Mně už vůbec není jasný, co se vlastně děje. Seběhlo se tolik divných věcí. Tak například, když jsem vyslýchal barona. Nechal jste ho jít dřív, než mi řekl, co jsem chtěl. Pak jsem vám říkal, že se drogy prodávají po školách. A slyším, že se mi to netýká. Nebo dneska ráno. Chystám se tenhle případ rozseknout, ale vy pro mě pošlete půl batalionu. Co tím chcete říct, inspektor? Já nevím. Asi tím říkám, že nevím, na čí straně jste. Co tím naznačujete?
Nic, já tím nic nenaznačuju. Já tomu nerozumím, jsem zmatený. A víte, co chlupáč udělá, když je zmatený? Komisař říkal, že si chce tak na hodinku zdřímnout. Máte pauzu. K čemu tohle? Zbraně přináší potíže. Nejde to zařídit jinak. Jo, některé věci potřebují zvláštní řešení, Mario. Proč ji řešíš ty? Co komisař? Proč tu je? To právě musím zjistit. Náš nový komisař dělá věci, které smrdějí jako mrtvá ryba. Musím to zjistit. Inspektore, můžu už jít? Ne, Gennarino. Chci, aby se ani nehnul. Neodcházej odsud, dokud se nevrátím, rozumíš? A kdyby snad přišel, víš kdo? Použij zbraň. Opravdu? Inspektore, je pravda, že jsem celý život zloděj. Jsem na špatné straně zákona a otevřeně to přiznám, ale v životě jsem neměl v ruce zbraň. Gennarino, vystřel kam chceš. Nemusíš nikoho trefit, jen udělej rozruch, ale ani se odtud nejdi. Ne. Dejte mi komisaře. To jsem já, Rico. Dohodneme se. Mám zboží u sebe. Ne, tam nepůjdu. Já určuju pravidla. Dobrá, kdy budete mít čas? Když nemáte zájem, tak nemrhejte mým časem. Sejdeme se v 11 na Piazza del Miracolo. A ještě jednu laskavost, komisaři, přijďte sám. Jsem tu. A tady jsou drogy za $2 miliony. Myslím, že to s vaším platem, včetně prémií, vyjde asi na 700 let. To zní lákavě, Rico. To bude dvouprsťák, ne? Zřejmě si přišel pro drogy, aby ho Francouzi nezabili. Vás to ani nepřekvapuje, že ne? Nebuďte hlupák. To právě nejsem. Jsem zvědavý. Za minutu budu vědět, jestli máte dohodu s dvouprsťákem a zavolal jste ho sem, nebo jestli mě dvouprsťák jenom sledoval. Jestli jste rovnej, tak nejste tak hloupé, že jste tu sám. Ruce nad hlavu, chlupáči, ani hnout, nebo si mrtvej. Jen já, komisaři? Nedělejte hlouposti, mám naspěch. Ruce nad hlavu. Nechte tašku, kde je. Ustupte.
Tady je policie! Jste odklučení! Odhoďte zbraně! Žádné hlouposti! Jste úplně odklíčení! Odhoďte zbraně! Tohle je varování! Naposledy opakují! Odhoďte zbraně! Odhoďte zbraně! Jak vidíte, hloupý nejsem. Potřeboval jsem návnadu. Tučný kus. Nebuď blázen, Tony, polož zbraň. Proč se nechat zabít kvůli prázdný tašce? Drogy jsou bezpečí. Jak vidíte, taky nejsem hloupej. Tak rychle! Rychle! Sakra, to je raní! Puste mě! Komisaři! Komisaři! Většinu jsme obklíčili, ale někteří utekli do podzemí. Pojďte jeden. Ne, komisaři, nerozuměl jste mi. Ještě Neapol neznáte. Pod tímhletím městem je 12 mil tunelů. Počkat! Tudy! Za mnou! Dost! Chlupáči, z tohohle místa živý neodejdeš. Ale ty jo, Tony. Protože tě chci vidět schnít za chatrem. Signora, promiňte, že obtěžuji, ale zase prohledáváme dům. Dostali jsme další zprávu. O co jde? Buongiorno, inspektore. Informátor nám sdělil, že tu zasvidil toho muže, kterého jsme hledali minulý týden. Viděli ho se zbraní. Máme rozkaz, aby Tady ale není, takže doufám, že mě necháte na večeře. Ano, pane, promiňte, že jsme obtěžovali. Inspektore,
Dobré špagety, ale trochu rozvařené. V českém znění Jan Schánilec, Stanislav Fischer, Jan Skopeček, Jakub Sajc, Jiří Zavřel, Luděk Čtvrtlík, Zdeněk Hes, Oskar Gottlieb, Mojmír Maděrič, Milan Slepička, Miroslav Masopust, Jiří Knot, Jiří Valšuba, Ivan Jurka, Otmar Brancuský, Bohumír Starý, Ivo Novák, Ludvík Král, Jana Altmanová, Marcela Kyselová, Alice Laxarová a další. Překlad Michal Lázňovský, zvuk Viktor Kosolapov, výroba Libor Horáček, produkce Jan Kuděla, Alena Perlová, dialogy a režie Václav Merhaut. České znění připravilo studio JK ve studiu Saga. Vyrobila Česká nezávislá televizní společnost, společnost s ručením omezeným, Nova 1998.